Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz. Dneska vyrážíme na ryby hodně brzo ráno, nakonec jako správní rybáři, protože jdeme na Lipno, cesta je dlouhá. Naším průvodcem bude dneska Honza Pícha, což je skutečný průvodce na Lipně, věnuje se lovu dravých ryb a moc se těším. Jediný dilema podzim, na jaký ryby vyrazit, bere úplně všechno. Tak uvidíme, co bude brát dneska. Honzo, tak když ráno chytáš na popy, jaká je zkušenost? Lepší bez větří nebo nevadí, když lehce fouká? Myslím, že to vadí, protože třeba dneska chytáme v Šánovin 20 minut a jeden záběr, jedna ryba. Včera ve stejných podmínkách za mlhy, za stejné teploty vody, těch ryb bylo jen 5-6 a byly i velký docela ty okouni. Takže ten vítr tomu vadí. Já mám pocit, že nechtějí ty rybičky být uhladěny a ta ryba nechce útočit prostě, když je ta hladina trošku rozčeřená. Uvidíme, zkusíme to 5 minut, ještě změníme metodu, změníme místo, tam jigovat na hlubší vodu. No musím říct, že žlutá jim dneska evidentně chutná, Honzo. Je to taková jedna sorta, viď? Sem tam i nějaký větší, sem tam i nějaký menší. Žlutá a zelená svítivá do té hnědý vody, tady to funguje. Ale je to nádherná ryba. Já mám okouny hrozně rád. Překrásný, překrásný dravec.
kocůra. Tak jak to zatím hodnotíš? Přezbrojili jsme z popíku na gumy. Dobrý, ne? První sandátek lipenský. Bohužel klasická velikost 45 cm ani ne. Ale je to sandát. A já mám skoro 50 cm okouna. Bez nějakých 30. Jo, tak oni vyrostou, kluci. Ale jak je to tady teď vůbec s sandátama? Vím, že dlouhou dobu tady bylo omezení rybičky nějaký, že jo? Já nejdřív pustím a pak ti to řeknu, no, ať ho netrápíme. Tak čau. Šup. S sandátama je to smutný příběh, tady na Lipně s dědou. Jsme chytávali kdysi 70 cm velký ryby na řízky z cejnů a bylo jich tu dost, ale bohužel v 90. letech téměř nula devastace populace, takže bylo učiněno hájení, že se nesměl chytat na rybičku menší než 20 cm, což mělo obrovský pozitivní efekt. Během 7 let, co to trvalo, tak ty sandáti narostly. My jsme v roce 2015 vlastně mohli mít už spalovací lodě, takže jsme vyjeli, začali jsme vláčit umělý nástrahy a chytali jsme sandáty 70 cm plus. To trval první rok, pak se povolilo chytat na rybičky opět 15 cm a ty sandáti během první sezóny zmizely. Protože ta 15 je v podstatě ideální nástražní ryba na velkou generačku, která ho zobne jako první. Takže teď tu máme sandáty kolem 40 cm a když takhle půjde dál, tak tu nebudou ani ty za pár let, bohužel. Ale a jak často třeba tady za roky těch 70 cm sandáta? Jako myslím, že pokud mi paměť slouží, tak za dva roky ho nechyt nikdo, včetně závodníků tady prestižních. Mých kamarádů ani mých hostů nikdo sandáta přes 70 cm na Lipně nechytil. Na Lipně nechytíš 70 cm sandáta? Na gumovou nástrahu ne, a tu rybičku asi jo, možná ještě. Těch pár posledních. Mě to mrzí hrozně, už jsem jednou zažil, jak to jezero mi tady umíral pod rukama. Potažmo řečeno s těma sandátama, že opravdu tu byly už jenom malinký ryby. Přestali jsme sem jezdit na ty ryby chytat, pak se to zlepšilo a vrací se to zase zpátky k tomuhle tomu strašnému stavu. Ne? Nevím, co s tím udělat. Opravdu netuším, je mi to moc líto. Zda dostanou rozum lidi časem. Nebo to zažijeme ještě jednou tu apokalypsu a jdem zase na začátku. Nevím, jdem na ryby. Štika pokousaná od svý kamarádky. Slušná rána, ne? Přes bříško. Takovej válečník, takový bojovník, ten sandát. Úplně chybí hřbetní ploutev, ale dlouho má to úplně, jestli to má takhle těžko říct, ale tady vlastně není žádná známka patrná po nějaký čerstvý ráně. Jo, takový světlo už taky, hodně světlej sandát. No zatím parádní den, krásný. Jako povedlo se nám zatím, taky se mi to líbí. Jsem nadšený. Na Lipně, když jsem byl naposledy, tak jsme tu byli s Radkem Filipem, něco jsme chytili, ale zdaleka jsme neměli takový štěstí. To mám radost.
Ale řekni mi, dneska ráno, když jsme začínali, tak vlastně lehce pofukovalo, zkoušeli jsme teda za ty ranní mlhy vokouny, moc se nedařilo na popy. Pak na chvíli přestalo foukat, to ty jsme jsi, začali ty chytat jednoho, gumy. Jednoho chytil vokouna na popa? Jasně, malýho, dobře. Ale něco jo. Ale pak jsme přezbrojili na gumy, jakmile přestalo foukat, začali jsme chytat hodně vokounů. Chytili jsme nějakou štičku i nějaký sandáty. Na hlubší vodě nutno podotknout, že teda ráno jsme byli u břehu, chtěli jsme chytat v mlze, využít světelných podmínek a potom teda víc ryb jsme nachytali v podstatě na hlubší vodě. Jasně, a to je to, na co se tě chci zeptat. Teď vlastně se to počasí zase úplně změnilo. Z bezvětří to šlo zase do větru. Teď jsme teda kvůli zvuku zátoce, kde nefouká, ale na volné vodě fouká dost a vysvětlo sluníčko. No, tak je podzim, je čas štěk a štěka loví, to je známá pravda, fouká-li vítr, jsou-li vlny, jeli pod mrakem. Takže já bych teď zkusil potom dopoledni, kdy se změnilo z ranního větru, nevětru do jasného dne. Teď zase slunce mizí, mraky jdou, vítr padá listí. Tak budeme chytat podle toho, jak jako příroda nám ukazuje, ne? Nebudeme chytat podle našeho plánu, ale podle toho, jaký je počasí a zkusíme štiku. Spinnerbite, velká guma, barvě kanibala. Ty máš tamhle taky obrovskou nástrahu. Zkusíme štiku, já nevím, kolem metru, dáme si cíl. No to je nádherný cíl. Tak jo, tak jdeme na to. Tak metrovka. Buď to metrovka nebo nic. To takže asi nic. Říkal si Honzo, že má Lipno kolem 40 kilometrů. To když sem přijedeš poprvý a nemusíš být ani amatér, klidně můžeš ryby umět chytat dobře, ale nevíš kam, tak to musí být hrozně těžký tady ty ryby hledat, ne? Je to velký jezero, je to největší vodní plocha v České republice a těch dravých ryb tady opravdu není nějak extrémně moc. To jezero by zasloužilo mnohem větší osádku dravý ryby. Takže je těžký tady najít třeba sandáty konkrétně. Další věc je, že Lipno je mělký. To znamená, že spousta zátok je pouze rašelina nebo zatopená louka. Není tam žádná pevná konstrukce na dně, žádný tvrdý dno. Takže je potřeba najít místo, kde ty ryby se shromažďují, kde je tvrdý dno. To znamená starý baráky, železnice, mosty potopený. V případě, že nedokážu najít tyhle ty věci, tak ale určitě dokážu najít třeba pařezy. Že jo? Že se podívám na břehu, kde jsou pařezy a většinou ten pokácený les pokračoval dál do jezera. Takže mám první vstupní informace, že když vidím pařez na břehu, že asi okolo budou pařezy i ostatní. A zkusím ty ryby najít primárně nejdřív kolem těch pařezových ploch. Tím bych nalipně jako začal. Kolem břehu a pařezů v ranních hodinách. Povrchové nástrahy, popery, případně na štiku plovoucí nástrahu, která nad těma pařezama propuje, neuvázne. Určitě ne jigování. Jo, tam jich bude víc, jako. Se neboj. Sandát. Tak. Vydá. Krásný. Příško na páplík nás. Jo. Akorát rozlučkovej, viď? Poslední okamžiky světla, krásný candát. Tak, jdem s ním domů. No a my půjdeme asi na čaj nebo na grok, ne? Myslím, že jsme zachytali dost a půjdeme se pohřát. Je to krásný. Honzo, díky ti moc, ale já ti to nadále průvodcuje. Moc mě těšilo. Byl to super den taky a určitě Honzo navštivte na Lipně. Ty fleky zná a myslím si, že nebudete zklamaný. No. Stadné. Za 14 dní se uvidíme opět někde a s někým na rybách. Petru zdar, ahoj. Ahoj.
Kompletní rybářské vybavení nakoupíte online na alza.cz.